Firebox, dead. Jdem na CT. Možno Já jsem bomba. devky na CT byly. CT, 2 CT. Nice, jeden net. Nice, ještě jeden. Môže byť close tuto. Čakajme sa, Nice, 3v1. Dva CT, CT. Pod za ruky, To pod tam za ruky, devky, pod za devky ruky, pod za ruky. Je po devky. Pomalu sa vezmu Maďari vyjebali! Call shot. Ket. Ebečko, niečo do Dead. Ešte. Lavé. Ještě jeden ket. Nice. Deadcat. Bomba B. B bomba. Rampové Cat vidí. last cat, minus 50, pozera do konu. Išiel nejako vysvené na to minus. Pičo, tam máš celý někdo? Prepáč. Behal si. Hej. Nice! Nejdeme agromit? Rampa byl, ale viděl nás oba, jo? Andro. Mám. Ještě jeden. Nevidím ani pičo. Nice. Smoku môže byť teoreticky. Koukám zleva. Ne, top mid, deep. Nice. Napravo. Jeden byl rampa, ale Má jo. jedno, what the fuck? Bomba. Nice! Kurva, pole! Flash nad kon. Boom. Nice. Ještě rampa, Nice, ještě to rampa. je ono. Pěkně. Rozvazuje ruky do piči. Nice, dead mid. Palím pod kon. Nepalím. Stolička. Palác. Stolička. Nečkujem stoličku. Držíš balá? Nič, není tam, Ano, není mám tam. palác. Ok. Řekni, když ho pustíš, jo? Jeden B. Deagly. Večer, Nice. Stolička ešte furt. Stolička. Mám jedno, idem preč. Nice. Kurva, pole! To je ono. Dal jsem děladnou, Forge. Sanitky idú. Může být za trashom. Keď sa to takne, tak ma livni. Vidím palác. Ticho, ty. Drž palác, no. Nebo kam ideš? Ja idem na druhou stranu. Ok. Cez kon. Jdem CT. Aldej. Taky stěhni. To je dva? Ještě jeden. Bomba out. Palác 50. Nemusíte, ja som záda, už sa je spawn. Vyskočil. Palác Z. Ticket. Nice, to je ono. A dva Taky dobrý, ne? krásně. Vidím palác. Bacha na okno na Bčku, potom solu. Jo, nevidíme. Kámo, může být Tetris. Podkor. Jsem posral. Smokujem palác. Dokolo pod flash. Ešte jeden kon. Čisté B. A balác, Ešte jeden mid. Bomba kon. balác. Default. Bomba. Smoknem Možná palác. tři, možná tři aj. Smoknem palác a pozor CT už. Máš flash do CT? Flashuj. Kona side. Nevidím. Jde na close? Nevidím ho. Side, fire! Já jsem si to neuvědomil. No, rampa horel. Či? Jo, rampu hraje. Jeden bedon. To je fake, kámo, fake. Top mid. Predačkom jeden. To je spawn úplne vzadu a preda. Ale jeden má úplne, že jedno. Mid. Jak neskapal ten Můžu jít short? Smouka a jeden a molo. A hlavu a Bčko, dva vybili. Dead? Jeden má ešte furt long. Jeden jenom. No to bola pičovina, tam Safe, Lipo nebude safe. nikdy sám, že jo. To je sračka, aby bol sám. A dostal hlavu a prostě. Sejni si to. Smoke short. Bomba, Vybal bomba, palác. nice. Salát. Máš niečo? Molo flash. Počkaj, zahrám na smoke. Plenty. Jeden dobíja teraz. Rampa, vy po dvaja side. Oni dvaja dupali na sajte. Vypomá čo? Alebo to bol ten, čo neviem. Ojebal ma, nevadí, poďme. Máš flash? Flashem lampu. CT1.
CT dip. CT. Poď do CT. Nemám ten flash, niekde sa stratil. Plant packy, plant. Nechoďte, zůstaňte už. Ušli. Stůjte. Poď Halo, poď za mňa, Forgy. Plant je fire, jo, já zůstávám fire. Ja idem do rampy. Bacha, běž, no. CT, viacerí. Poď dobiť. Rampa 50. Stery. Mám duálky. Predaj pikel. Ja som bol za stenou. Jen bombu. Bacha budú rozbíjať možno. Flashem do... Pala, mám APS. Close. Molly mám. Edvarda side. Side. Dobre zahrali. A ešte zase Poďte ho tam. niekde. Dobre zahrali. Dead B. Nice. Nice. Ja môžem to bežť, ja to vyflashujem to Áno, Ačko. Ja to fejkujem, ja bežím to out. Smoke jungle jeden. A idem preč. Jo, idem preč. Choďte do tobe. Short bugger. Short, ešte short. Obaja. Já jsem na smoku. Počkej, nehraj. Nehrám, nemám ich prejsť. I lost. Pičo, Big pole, pove! back pole. Nice pick. Na sajte, na Ačku. Auto. Tak jak rozdíl bežte už. Sorry. Proti, Pravo. oproti do kitchenu. Nice. Kitchen jde jeden, jo? Dva do kitchenu. Já jdu záda kitchen. Nikdo nepůjde shortu. Vybehol. Zkus přežít, no. Kitchen last. Kitchen last. Jaký ide late lurk? Ja viem. Už jsem kitchen. Nevidím, musí být out. Pičo, pove! Potrebujem drop. Já jsem radost. A teraz sa zahráme úplne pasívne, úplne pasívne, nepodľa teraz niečo vypušujú agresívne, možno nejaký mid alebo niečo. Takže keď budete flashovať, alebo teda keď budete takeovať ten mid, tak normálne keď budete počuť flashe, tak to najebte tam hečka zozadu. Pohodím rampu, chodím. Ok. Hoď okno. Tak bomba před B, já jdu holdit k Bčku. Jo, bombu nehaj tu, úplne pohode. A necho tam ani Igor, necho tam, leči tam Ja iba za... nechodený. Smokli top mid. Poď hečknúť. Čistáčko. Idu mid. Poďte, na ani to nefajtite, poďte do toho, rovno. Dá. Na rampu, jo? Jo. Máte to na rampu. Flashem short. Dík, To spawn nevidím. Deadcon. Nice. A hráme 5, nice, pekne. Nice, tak mi ho vyžem. Ej, čo pove? Idete dopredu, jo? Pičo jsi. Jo. Auto videl nás, poďte, musíte ísť. Short, za tou stěnou. Short dead. Nice dead. Jail niekde ešte, smoke. Jail dead. Aha, ok. Kitchen. Len na teba, Flashujem do Forgy. kitchen exit, dotrčal to ty. Nice. Mám ešte jeden flash. Flashujem kitchen. Druhý, dvere. Išiel do okna. Pikujte na mňa. Jo, som ready. Kitchen je stále. Ide preč. Jo, išiel preč. A môžeme to už ísť. Jdeme teda. 25 sekund. Pal auto a ideme. Flashujem okno. Flashujem out. Jail, pozor. Nábek. Short. Short. Ja plentím, jo, na čas. Nice, mŕtvy. Nice, plentím na čas. Nice. Nice! Ještě jeden. Last, jo. Okno. Spolu. Aha, mid okno, okej. Ja nepikujem vôbec, ja idem hrať za bench. Držím kitchen. Hrám úplne bench, ja nepikujem nič. Close väčšinou. Flashem iba na palác, hej? Jo, flashuj. 3, 2, 1. Letí? Bal. Nejdu. CT schody. Jdeme, už jdeme. Flash do CT máte? Flashu, CT. Flashu, Ještě. Mám resmoke. CT. Resmoku jungle. Ne, resmoku teda. A jdu rampu, jo. Flashujem ešte raz do CT naľavo. Poďte to CT dobiť. Může jít záda Chalani, CT, ale dobíjať. Nevidel som nič. CT, veľa. Firebox. Schody.
Ešte, CT. Fire. Schody! Chalani, keď Nevadí, poviem dobiť nevadí, CT, tak nevadí. dobiť CT, ale... Nevadí. Nevadí, poďme, ale na budúci, keď poviem dobiť CT, tak myslím full dobiť CT. Si ready bagger? Počkaj, čakaj. Small Môže hole byť- som short. Môže byť Okno tu. nič. Smoke pala. Je close, kon podľa mňa. O mne vie. Flashujem to a idem out. Jo, počkaj, zabijem Pala. kon. Nice. Nice, dead. Short jeden. Na robe. CT. CT. Nice. CT ešte. Držím CT a short. Flashem. Nemusíme, já jsem v paláci, jo, já jsem v paláci. Jeden close. Palím. 5 ve 3. Já mám palác, jo, nemůže jít palác. Možná Pojď rampa, high, pojď bacha. high. Koukejte rampu, nikdo nekouká rampu. Môže ísť jungle. My máme CT s Igorom. Nice. Nice. Zabil. Zabili. 2. I last. Idem zozadu. Nepikuj, jo, nepikuj. Kurva, vole! Na to, že mám 2 smrti naviac, tak pôjde. Ďakujem. Ak chcete hrať, tak si... Môj guy.